V jeho čele stojí prezident a já mu teď nemůžu přijít, jenom si. Lukašenko, správně. Prezident Lukašenko, který se nechal demokratickým svým parlamentem zvolit prezidentem na doživotí. Takže se o Bělorusku stále tvrdí, že tedy je to poslední totalitní stát v Evropě, protože on si velmi tvrdě potíral jakoukoliv opozici. Tím velmi tvrdě myslím, že je nechával zavírat nebo dokonce, což samozřejmě podložený není, ale všechno tomu nasvědčuje. Prostě někteří novináři zmizeli nebo záhadně zemřeli, že jo, takže tam to je velmi podezřelý. Ale je pravda, že v poslední době oni přeci jen trošičku zmírnili ten svůj kurz a snažili se navazovat určitý kontakty s Evropou, protože zjistili, že by se dostali do izolace. Ještě velmi nepříjemný pro zemi, která zase toho tak moc nemá, která tak bohatá není. Kromě toho, Lukašenko přišel s myšlenkou znovu obnovit v podstatě něco jako Sovětský svaz, tedy jen Rusko a Bělorusko. Takže oni podepsali ještě za Jelcina určitou dohodu, která ovšem parafována nebyla, tedy plně schválena parlamentem, zejména ruským. Takže je to v takovém stádiu mrtvého bodu, nic se neděje a spíš to vypadá, že z toho sejde. Jo, že ten společný stát že nakonec zase nebude. Tak to je problém Běloruska. A posledním státem, o kterém si dneska něco řekne, je Moldavsko. Moldavsko je tady taková ta část přilepená k Rumunsku, kdy na jedné straně je hranicí řeka Prut a na druhé straně